Mám tu pro vás další reportík z focení Playboye, o kterém můžu s jistotou říct, že bylo doopravdy cool. Je to hlavně proto, že roli modelky při tomhle focení stvárnila herečka a zpěvačka Bára Motlová, kterou můžete kromě jiného znát i z Prima Cool ze seriálu Po hlavě. Bára by svoji fotogeničnost mohla rozdávat, stejně jako zkušenosti z focení do tohohle prestižního magazínu. Nevím, jestli ti to ušlo nebo ne, ale já jsem byla v Playboyi už v 17 letech. No to mi ušlo, to se bylo. Maminka musela podepsat papír a teď přišla druhá nabídka. No, lidi si asi řekli, hele, je to dobrý ta Motlová, tak ji tam šoupnem. No tak jsem tady, no. Já jsem stejně starý jako Bára, čili mě bylo v jejich 17 letech taky 17, logicky. A na časopisy jsem byl expert, nicméně jsem tenkrát asi Báru mezi stránkami přehlídl. Teď už si to ale společně s vámi nenechám ujít. Highlightem tohodle focení není jenom modelka, ale i fotografka. Tou je úžasná Alžběta Jungrová, několikanásobně oceněná fotografka v rámci soutěže Czech Press Photo. Na jednu stranu umí artově zachytit ženský tělo a na straně druhý fotila v neprůstřelný vestě při válečných konfliktech. Velmi zajímavá kombinace. Já si myslím, že hledám celkově nějaký balanc v tom, co dělám. Jo? Že člověk, jako samozřejmě ta reportáž nebo ten dokument, já miluju, vyrostla jsem v tom, ale jak to práce hodně pod stresem, tak pak u těchto projektů nebo artových věcí já můžu vlastně relaxovat, můžu vytvářet ten svět podle svého nějaký představy, takže si tím trošku balancuju. A tak to má být. Super zkušená Alžběta si focením Playboye jen tak relaxuje, protože si u té fotky vyzkoušela snad všechny styly, které existují. U herečky Báry mě teď naopak zajímá, jestli je třeba nějaká herecká role, kterou ještě nevyzkoušela a láká ji. Já pořád tajně doufám, což asi Playboy mi v tomhle tom nepomůže. Ten podporuje ten můj sex appeal, což je samozřejmě super, ale já hrozně toužím potom zahrát holku, která je třeba nějak mentálně narušená. Nebo závislačku, prostě něco, co člověk musí studovat, co fakt si musí najít, je to hodně velký protiúkol, protože já s alkoholem nemám téměř žádný zkušenosti, v životě jsem neměla ani trávu, takže já jsem jako v tomhle čistá. Že budeš hrát možná alkoholičku teda? Třeba, nebo nějakou fetěčku, nebo závislačku, Bůh ví na čem, no. No na čem, to je právě otázka, že no, můžeš hrát závislosti je strašně moc. Může hrát třeba závislačku na sexu. No, a to už jsem taky někde hrála. Jak vidíte, bylo to skutečně veselý, povedený a cool focení. Jeho topovej výsledek hledejte v aktuálním vydání časopisu Playboy. Cool.